a trochu na vyvážení přidáme moudra, odpůrců živých žen a principiálního starého mládence, dnes světoznámého fotografa Miroslava Tichého. Pane Tichý, a chtěl jste se někdy oženit? Nechtěl nikdy. Že nikoho nesnáší. Světonázorové krédo pana Tichého nenávidí lidi, ženy, život a manželství. Měl jste někdy nějakou velkou lásku? Co? Jako ženu měl jste někdy někoho hodně rád? Ne. Ani jednu jedinou? Ne. Ale když jste jich tisíce, desetitisíce nafotil, to jste aspoň jednu musel mít trošku rád. Ale prosím vás, takový otázky, to jsou otázky blba. Mě takové věci nezajímají. Pane... Cíti, to neexistuje. Pane Tichý, ale bez lásky a citu by nebyl život přece. A já nežiju, já seru na to, jestli žiju nebo nežiju. Já bych chtěl nejradši zemřít. Vás ten život už nebaví? Já nevím, co je to život. Pane Tichý, a není vám líto, že takhle na starý kolena jste sám? Já nejsem sám. Já nevím, co je to sám. Jaký sám? Mě tady píchne, tam mě bolí a toto, jaký sám. Netřeba spekulovat, k jakému modelu by se přiklonil svatý Valentín, který na manželství nedal dopustit.